Já, Václav, odevzdávám se tobě, Michaelo, a přijímám tě za svou manželku. Slibuji ti, že ti navždy zachovám lásku, úctu, věrnost, že tě nikdy neopustím a že až na dosmrti s tebou ponesu všechno dobré i zlé. Tomu ať mi pomáhá Bůh. Já, Michaelo, odevzdám se tobě, Václave, a přijímám tě za manžela. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost, že tě nikdy neopustím. Tomu ať mi pomáhá Bůh. Amen. Slabý. Mohli bychom to zkusit, to se zeptám. Zkusíme. Konečně. Počkej, ty jsi říkala, že budeš mít čaty. A co se to s tebou... Tu nechci. Chci se vrátit na nestou. Ty jsi to někoho no. Shromáždili jsme se v této bazilice, abychom radostně oslavili den, kdy Václav a Michaela začínají svůj společný život. V této chvíli, která je pro ně tak významná, jim pomáháme svou modlitbou, přátelstvím a láskou. Naslouchejme pozorně Božímu slovu a ve spojení s celou církví pokorně prosme Boha Otce, aby laskavě shlédl na své služebníky, kteří dnes chtějí uzavřít manželství, aby ji žehnal a posiloval je ve vzájemné jednotě.
Václave a Michaelu, rozhodli jste se uzavřít manželství. Ptám se vás před církví a před Bohem. Je toto vaše rozhodnutí svobodné a upřímné? Ano. Ano. Chcete si slíbit lásku, úctu a věrnost? Ptám se vás před církví a před Bohem. Zavazujete se k tomu opravdu na celý život? Ano. Ano. Chcete založit rodinu? Ptám se vás před církví a před Bohem. Přijmete děti od Boha ochotně a budete je vychovávat podle Božího zákona? Ano. Ano. Potvrďte toto své rozhodnutí podáním ruky a slavným slibem. Já, Václav, odevzdávám se tobě, Michaelo, a přijímám tě za svou manželku. Slibuji ti, že ti navždy zachovám lásku, úctu, věrnost, že tě nikdy neopustím a že až na dosmrti s tebou ponesu všechno dobré i zlé. K tomu ať mi pomáhá Bůh. Já, Michal, odevzdám se tobě, Václave, a přijímám tě za manžela. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost, že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. K tomu ať mi pomáhá Bůh. Amen. Michalo, přijmi tento prsten na znamení mé věrnosti a lásky k tobě. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Václave, přijmi tento prsten na znamení mé věrnosti a lásky. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. To do, and how do I say goodbye when I look in those tired eyes? And what am I meant to do?
say goodbye when I look in those tired eyes? Who into my arms? Wish I could be the one to save you and hold in my heart. Without you, I'll be. Gave me words when I couldn't speak. You were there for everything. Ah. And when heartache weighed me down, you were the one to show me how to make it through and live again. Ooh, into my arms. Wish I could be the everything. Přejeme jim všechno nejlepší, hodně zdraví, lásky, boží požehnání a toleranci a všechno nejlepší, ať se daří.